kontroverzní téma Libeňský most se v posledních měsících objevuje ve veřejném prostoru čím dál častěji. Kvůli havarijnímu stavu na konci dubna rada hlavního města Prahy rozhodla most zbourat. Ještě v ten den uspořádala skupina Praženů happening za jeho zachování. Když se řekne Libeňský most, co se vám evokuje? Když to vezmu jako osobně, tak se mi evokuje jako ta horda dokumentů, co jsem nastudoval a kterou se vlastně snažím předat tím politikům, protože kolikrát prostě mi připadá, že oni nerozhodují podle opravdu nastudovaných fakt a nastudovaných dokumentů. Nechceme dálnici v Libni, nechceme dálnici v Olešovicích. Kdo je podle vás tady zodpovědný za ten stav, který je do dnešní doby na Libeňském mostě? Největší problémy dělali Praha 7, zejména v poslední době pan Čižinský, který z nějakého záhadného důvodu se rozhodl, že prostě ten most nechce. Tak je to chyba obecně magistrátů, obecně toho, že politici radši předvádí, jak umí perfektně stavět nové stavby, než by předváděli, jak se umí starat o majetek. Ale teďka konkrétně ta situace, která teďka nastává, tak to je vysloveně vina pana náměstka Ludinka za sociální demokracii. Je to jednoznačné dědictví pana Béma, Svobody, Hudečka a všech těchto lidí. 20 let se na to nešáhlo. Je to taková absurdní diskuze, kdy se ta odpovědnost přehazuje z jedné politické strany na druhou, kdežto ve skutečnosti údržba a oprava Libeňského mostu za posledních 15 let nebo 20 let byla žalostná. Od roku 1998 se uvádí, že je potřeba opravit izolace, že je potřeba opravit ty nosné části toho mostu, s tím, že se nedělalo vůbec nic a prováděly se pouze prohlídky. No a v roce 2004 se najednou začínají objevovat názory, že by bylo lepší ten most bourat. Jde přitom pro Praženy o extrémně důležitou dopravní stavbu. Most je jedinou spojnicí mezi městskými částmi Praha 7 a Praha 8. Jedna věc je osobní doprava, která se dá vyřešit jinak, ale druhá věc je tramvajová doprava. Protože tady je jedno z mála tramvajových těles, které spojuje levý pravý břeh od Hlávkova mostu až po Trojský most, nic jiného není. Vlnu odporu proti bourání nezbudila jen dopravní důležitost, ale také historická hodnota stavby. Ministerstvo kultury sice most v letos v únoru odmítlo zapsat na seznam kulturních památek. Podle odborníků se ale jedná o jeden z mála dochovaných mostů s kubistickými prvky. Architektem byl Pavel Janák a víceméně on teda dělal, tehdy to dělalo tak, že vlastně se udělala dispozice toho mostu, to znamená rozdělení oblouků, rozdělení pilířů a ti architekti většinou dělali takovéto tvarové uspořádání zábradlí, schodišť, v podstatě osvětlovacích těles a té výstroje toho mostu. Takový most, jak je tam teďka, už nebude možné nový postavit. Ty mosty jsou taková galerie na Vltavě. A stejně jako vedle Libeňského mostu se opravuje Negrelliho viadukt, který se opravuje proto, aby po něm jezdili vlaky. A je to viadukt, který je 200 let starý. A je to možné a funguje to. Tak stejně tak bychom měli opravit Libeňský most, který byl postaven k 10. výročí republiky. A pro mě je nepřijatelné, abychom ho ke 100. výročí republiky zbořil. Dnešní setkání mi dělá velmi radost, když tady vidím zastoupení z řad osobností, odborníků, architektů, zastupitelů, radních městských částí, jak Prahy 7, tak Prahy 8. Zase, když byl konečně otevřený, aby byl tady na chvíli, no dobrá, no, každá chvíle je marná, ale projede tady záchranka třeba, nebo co? V havarijním stavu jsou části rámové, které vlastně musel být podepřeny z toho důvodu, že protože se jedná o železobetonovou konstrukci a nahoře je, když se podíváme z hora z vozovky, tak je poškozena izolace mostu, tak do toho mostu zatéká voda, která se dostává na tu výstuž a vlastně v zimě zamrzá, takže se rozpíná, vzniká led a trhá povrch toho betonu. Takže vlastně odpadávají části betonu a narušují strukturu té vlastní konstrukce. Tady to vidíme, v jakém stavu je kvalita betonu a výstuže v té části, která není podepřená a je úplně stejně havarijní jako 4 metry dál. Aby Praha zjistila skutečný stav mostu, zadala Klubnerovu ústavu ČVUT v Praze hloubkovou studii, jejíž výsledky byly zveřejněny letos v únoru.
My jsme došli nebo zjistili, že v základových konstrukcích bohužel probíhá poměrně jaksi nezastavitelný, sice pomalu, ale vytrvale hlodající zub síranové koroze. Síranová koroze je nevratný proces, který výrazně snižuje životnost a nosnost mostu. Je to jeden z hlavních argumentů pro zastánce varianty bourání mostu. Není takového rozsahu, aby docházelo k destrukci toho mostu. A tam už ta technologie opravy, ta se běžně dělá, to znamená, tam se navrhuje provedení částečného ubourání, obetonování a vytvoření nového vlastně takového obalu, který by zesílil ty pilíře, což je běžná technologie, kterou mostaři používají. Ze zprávy Klocknerova ústavu vyplývají dvě řešení. Radikální rekonstrukce stávajícího mostu nebo bourání a stavba nového. Chcete-li zajistit spolehlivost, nějakou trvanlivost, tak máte dvě možnosti. Spolehlivost, nový most nebo radikálně zrekonstruovaný most, trvanlivost, pouze nový most. Ze zprávy Klocknerova ústavu vyplývá i to, že obě zmíněné varianty vyjdou na zhruba stejnou částku, 600 milionů korun. Podle radního pro dopravu Dolínka je právě kvůli delší životnosti lepší postavit úplně nový most. Problém je, že ten nový most je vlastně most, který neprošel žádnou architektonickou soutěží. A nedostaneme za krásný most nějaký jiný krásný most. Dostaneme prostě za krásný most, který byl vysoutěžen na nejnižší cenu. Architektonická soutěž není vždycky záruka toho, že projekt je postavitelný. U Trojského mostu soutěž nebyla. Ten most navrhl pan Roman Koucký, architekt, a most sklízí mezinárodní úspěchy. Budoucnost Libeňského mostu je v tuto chvíli nejistá. Jak se ukázalo na dubnovém zastupitelstvu, pražští politici se nedokázali kvůli mostu shodnout ani na programu jednání. Proč o slovo žádám? Já žádám o slovo. Pane poslanče, pardon, technická. Já o slovo žádám proto, že hájím zájem občanů, kteří se chtějí k... Prosím, ne, nekřičte, prosím. Moment, kolegové. Nekřičte, a jeden poslanec, i druhý, třetí, teď mě vyposlechněte. Prostě toto schůzi řídím já. A jak bylo řečeno, dám vám slovo tehdy, když to uznám za vhodné a klid... Ale jo. Ne, paní primátorko. Ale jo, ale přesně tak. Ne, není to znamená, tak. Že nechám dohlasovat tento program a pak můžete vystoupit s tématem, bez tak ho neovlivníte. Takže nechám hlasovat o programu, prosím. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se? 30 pro, 3 proti, 24 se zdrželo. Program nebyl schválen, tím pádem ukončuji jednání zastupitelstva.